Mačkej pravý levítlačko zároveň, ono to je rychlejší a zapneš ten inventář. Potom až to domluví ten zmrt. Takže klikej pravý i levý, zároveň když něco přeskakuješ. Pojď po 40, hype. Tohle bylo nejrychlejší, co jsem měl zatím jako toho kohouta. Hezky česky. Hezky česky. Hi-fi, kohout. Hi-fi, kohout, boom. Špalíček, boom, rychle. Kvadrele, vole, klik, dej. To skurvený oko, no. To trvá roky, ty kokot. Jo, no, ta animace úplně neskutečně, co to je? Výborně, výborně, s tím bez chyby, je to neustaná šance na nový svý rekord. Teď, levo, pravo, levo. Vzít všechno, ne, nezapomeň. Musím. Pracuj, ty sráči. Takže zase zdravím, pokud by tady to byl svůj rekord. Když po několikáté. Jo, asi bylo. Prdele. U týle. Tak. Budu na vrace. Mačkáš pravý levý zároveň? Jo. Ale jak jsem ti poradil? Ne, v téhle části už, protože nepotřeboval otevřít inventář, kdybych potřeboval otevřít inventář, tak jo. A. Teď na to nezapomenu, koukej. Bazarka. Já vím, v klidu. Nezapomeň. Závaží, šrobovák, synáček. Takže nevidím čas, kam to mě zajímalo. To mě dát stopky na mobil. Ty stopoval by víš co čas. Ne, to je to nebýpas, jo, raz. Raz je takzvaně, jak tomu říkáme, rekordiák. Rekordiák. To je nějaký od 50 letý báby. No, zase to nebába, tak 60 letý. Maky. A to bába, jo, to je rekordiák. Ne. Full cringe. Pracuj ty vole, boom, mačkej. Díra, lupa, úplně vlevo. Neřvi na mě, já to dělám. Budu. Dělej. Klikej, boom, kocour, medvěd. Schoď ten hák. Jo, půjdu. Jo. Ty moc stresuješ, jako já nevím, co děláš, jako, fakt, že jo. Budu stresovat. Koukej, já jsem úplně klidnej, chápeš, to musíš být klidnej. Když nejseš klidnej u speedrunu, tak to je v prdeli, že jo? No, jsem klidnej, ale když potřebuješ teda po 41, což je brutál pro mě, tak... ...to mám. Prostě musíš být fucking klidný, mate. Když nejsi klidný... Nevím. Půjď kokot. I'm sorry, man. To není jak to vypadá, ta kumpička, mně se líbí, jak skipnu ten dialog a on ani nic neřekne prostě. Drž mi na drátě, já když se tím se kouknu, kdybych udělal referát, tak co mi bude vycházet z fyziky. You're funny. Co by ti vycházelo? Předvídač, já nevím jakou bude dávat váhu, ale asi 5. 5. No ty. Počkej. Takže jednička, váha 5, budeme vycházet 2,43, takže čistá trojka. Ta trojka. Počkej, co? 2,43, to je na kraji. Jelej. Na co jsem zapomněl, Co mám všechno, ne? Jo, já jsem musel to vyndat, vole. Na co jsem zapomněl. No a říkal, že nemusíš, vidíš, jsem lepší. Ztratil jsem kvůli tomu sekundu, chápeš to? Mačkej. Říkat ti už co, nebudu. Bum, lepídlo. Polednička. Vím všechno. Nevíš. Vím. Nevíš. Vím. Kámo, ty musíš mutnout ten zvuk u toho videa potom. Jako s tebou? No. Jestli dáš tady to na rekord, tak to musíš. To je to extrém cringe. I guess.
Nebo to dát neveřejný jenom s odkazem, protože teď kámo to nemůže vidět. O 7 zhlédnutí na tom nemůžeš mít. Jenom 2 skrz neveřejný. Ale mi se líbí, jak máš jemně dead kanál. Jo, hej, jo, jo, no. Je to prostě. Když vydám poda video, tak na to mám tak za týden tak 5, jo? A ty vydáš a máš za týden tak 10. Ale tak nevadí. Máš víc hlednutí jako dohromady. Já mám asi 12 000 a ty máš 30 asi 3. Věc udělá nějaký bangry. Nebo nějakou mňuzičku. No, bych si napustil do bazénu. Žiješ? Good.
Ložím tu, mám čůž. Chci mluvit. Hormudně stará. Okay. To se nevěděl třeba. Jak jsi to nevěděl, ty tady jsi rok už. Jebana. Já myslím, že to nemám čo, vole. Tyk. Mě to nikdo neřekl. Hana, chceš říct něco vtipnýho, že tohle je lepší než World Record. Jako fakt, no co? Že mám lepší čas než World Record o 6 sekund. O 6? Jo. No ale když to nepadneš. Já jsem poslal. Nechceš to? Nechceš mi to poslat? Že bych si, jakože rekord bych měl. Víš co? Nebo mi můžeš poslat ten starý, 41 minus. 40. To by nebylo. Kivu, chtěl bych. Do toho mluvili, to já úplně, no to hru já, takže teď musíme také, no, pojď, raď mě. Pojď. A slyším změnu hlasu zase. Jsem nevěděl, že mám kachy tak brzo. Nejka, teď se pak musíš mutnout, ale na to začátku to nemůžeš dělat na YouTube. Já to měl taky píčovené, že to nejde. Sranka, fax. A proč tak dlouho naspeedrunoval? Já nevím, mě to nějak, já nevím, asi nechytla, nebo já nevím, prostě jsem to nafíloval. Já jsem ti k tomu zase dohnal, asi. Vidíš, já jsem prostě nejlepší. Budu s tebou na prášky jednou, ty vole. Já jsem tušil, když se stane. Ale já vím. No. Úplně insane. Tak. Tohle bys dal taky, víš co? To. Že tohle bys dal taky, to na pohodu. Jo. Já nevím, no. Co nevíš? Jak porazili to z morda. No. Zahrát to ještě jednou. Jo. Ale rád, no. Brčko. Všechno vím. Jo, tak jim. No, já nevím, slučuju. Ale já jsem se hodně překlikával. Já když jsem třeba nepřiklikával u těch místností, tak to plně možná i mám. Bylo 21. Nebo kdybych dal stejný čas, bych to upravil o sekundu. Ale kdybychom měli stejný čas, tak jsme oba na třetí, ne? To nechci, to radši... To potřebuji ho dát na čtvrtý. Za bramborem. Čas? 15.40. Dobrý, špatný? Hodně v pohodě. 26 sekund lepší než World Record. Ty piče. Za 15 minut, no. Tady jsem tak ve 25. Já jsem nemohl se vrátit ten driftýř prostě. Já jsem kapku ztratil času. Už?
Tady. Tak. Beru. Pojď. Tak znovu zdravím do World Recordu, můžeme tu vidět čas pod 40 minut, což se nestalo nikdy vlastně v historii Polde 6. Yep. Vlastně koučem, takže za to můžu i já vlastně. Vlastně koučem, teď se s tím taky spojovám s tím to World Recordem, protože bez mě by to samozřejmě tady nedal. Přesně. Dělej. Oddělej. Všechno. Teď chvilku zapíne, co jsem měl dělat, naši jsem si celkem vzpomněl. Lava dole, lava dole. Tak nahoře pro dobíče. Kovačka. Bum bum, ber ber ber. Nič. Pičo. Unboxing. A ty si vzpomínám úplně na ty chyby po té dlouhé době, jak si vzpomínám na ty chyby, co jsem udělal. To kámo, že to fakt bylo jenom o těch chybách. No, ty kdybys nedělal chyby, tak to nedá naši v pohodě, pravdě. Jako jen ta 46, co má ten druhý, není jako ne to. Víš, jak víc by to nádherný, ty první a druhý. Tak no, se ještě budeme muset chvilku počkat. Teď hlavně chci být třetí. Hlavně. A to je na hovno, ty si zahraješ Poldu 7 jednou, podíváš se na ty youtuber, co to natáče, a potom už si ten střih budeš pamatovat na vzpomnět jak šestku. Parkrát speedrunneš a je to piče. Nemůžu dělat rovnou nový díl. Na díle, na kterém pracovali skoro dva roky, tak ty ho budeš mít za týden, no i dřív ho budeš mít projete. Rychle prut. No, páčidlo, páčidlo, výborně, výborně, potom kliku nám dáš. No, já se do toho musím zapojit, abych s tím byl taky spojovaný. Jo, chápu. Taková spolupráce, chápu. No tam musíš napsat k tomu my coach Jamix, bez kterého bych tam dělal. O stick tick suba, strhavina. Klikej, klikej, klikej. Koska, koska, jo? Máš jich pravo dole, pravo dole. Nemám. Tam dělá normálně. Ona se posunula výše, dokud jsem použil i tam. No když byla vpravo dole. No byla, no. No. Řešíš, co řešíš? Kniha, hodinky, sorry. Č. Double click, klikej, jako život. Já neslyším tvůj myš, klikáš málo. Jdeš úplně. Tak pojď, chlapče. Prosím, se reš, dělám chyby. Ty vole. Kámo. Ty vole. Ty skrhaň neděláš. Oproti mně, tak to máš bez chyb. Bez chyby do slova. A myslím, že jsi to udělal bezchybně, že a fakt bez jedné chyby, tak bys to měl třeba za 30 minut, ne?
Hmm, ty vole. Ten plně, no, dej mi půl hodiny a já zahru poldu. A je hustý, že normálně, když to je poprvé, tak tam je napsáno, že to bude hrát 6 až 8. Jo. A to je pičovina, i když není. Já jsem nikdy nedohrál za 6 až 8 hodin a poprvé jsem to hrál, jak to bylo nějak 3 hodiny. No, no nějak takhle, no, ale ono jde o to, že já jsem podu si zahrál až, ty jo, kdy to bylo? Tenhle rok, to bylo v létě, o prázdninách, na konci prázdnin jsem si koupil poldu, šestku, a já už jsem ale znal, že od youtuberů a takhle, že jsem to prostě za nějaký 2,5 hodiny jsem to dal, ale když to neznáš, tak za 3, za 4. A ty vole, to bude za trest speedrunat tu sedmičku, to bude speedrunat ty minihry, ty vole, jenom. Nezapomeň vzít krabičku. Aha, ty vole, ty jsi to jak rychle vzal, ty kokot. Vole, doufám, že to dáš. Věřím ti. Bože, pojď. Jsem nechtěl, já jsem to čekl, dva kna. Dobre. To bylo pomalý, whatever. Pomalý, ano, tak určitě. Tak ty jsi to domrdal extra, hezky. To stává i v lepších situacích. Já zastávám v těch lepších speedrunnerech. Užám. Asi mi nikde ta chyba musela být, prostě ta velká fatální chyba, chápeš? Já jsem se ještě nedostal na takovou fázi, protože jsem měl zatím jenom dal speedruny, že bych dal speedrun horší jak ten předtím, což jsem rád. A netěšil se na to. Až dám třeba příští speedrun, třeba bych dal třeba 49, třeba 26, tak další třeba bych dal třeba 51, 14, nebo něco takového. Zapomněl jsem brát ty banány. A čas? 24. Plus? Nevím. 24 to máš. Když budeš, kolik jsi to měl? Když jsi tam byl v tom studiu s těma plátnem, to jsi byl ve 30. To. Máš 6 minut se dostat k těm plátnům. Tak půjdu. Pojď. Zaplatím ti 20 dolarů, když to dáš pod 40 minut. Máš. Počkej, já jdu. Mám se pohledu na zahru, to je jedno. Vodě hry. I'm back, bro. Yeah, yeah. Klikačka, klikačka. Ty kokos. Pojďte plusu. Ztratil jsem jednu, 2 sekundy. Dobrý. Jsem posral, totiž. Na zadá je sradil. Tady začne ten čas, kdy začnu zapomínat prostě. Já začnu připomínat. Hodinky. Klikač.
Dovnitř. Já se bojím, že posledu ty CPUčka jako prosím. To neznám. Klikej random, to bude lepší než se přemýšlet. Mi chybělo jedno. Když by tam byla jednička. Já mám jenom jedničku. Dal jsi to? Jo. Dobrý, tak to nebylo zase hrozný. Ale jedna chyba, tohle bylo omylem. To jsem se překlik. Kokokot. To už knihu. A potom podlož. Klik jak piča. Jitter klik. Všechno. Hezky. A moč ho zmrdá a podlož to. Pro vás. Musíš ho otočit. Já ty ho musíš jednou otočit, fakt. To je čověno. Já. Oblečení se, brát. Nechtěl. Zasrtil čas jen kvůli tomu, že jsem vám se překlik. Fakt. Co? 28. Jo, půl minuty. Do studia. Ty musíš brutálkit. Piercing, ta kružítka. Když běž pro toto lano. Ne. Ne, co nechtěl, zase, no nevadí, no to bude na stejno ta animace, nebo přesun té kamery, takže v lidu. Já jsem se pohnul spolu novu, a teď to je úplně nejhorší, když se pohnu spolu novu, jestli během ráno. Tady to byl celkem špatný. Mělo to být lepší. Jakže to můžeš zlepšit ve westernu. Western, tam jsem podle mě ten jsem dělal perfektně. Dělám...
Další ztráta několik sekund. Prdele. Pojď. Ještě nejsi ven. Dobrý. No tak co? 40... Kamu minuta 40 lepší. Fakt? Ty kokot. To nevím jak děláš. Já nevím. Hacker pomrdaný. Prostě úplně kozen. Pojď, to máš teď free, kamu. Teď když to udržíš, tak máš ven. Víš, okolik, ty jsi to měl o 69 sekund, to nedal pod 40. Ty máš minutu a půl. Pojď. Tohle. Teď se zahraje střílečku dvakrát. Dvakrát střílečku přece tak. Pojď. Neznervozní mě takzvaně. Budu, musíš, jen prdele. Jsem nervózně franky, vole. Ty zas klikačka, Slitherio. Dělej. Píče, dobrý. Já jsem nemohl odejít. Tabáček, naklonuj to na flex.
Tak je naklonil to na flex. Byl jsem první člověk, co se naklonoval. A ví o tom. Přesně. Na flex naklonil, hej. Pendlovky. To je jinak nás seřazený na začátku. Jo, jo. Naklonujeme. Jestli to teda funguje, jestli to třeba není bublina na Steamu. Nefunguje. Ví naklonovat. Yes. Na Steamu to je jako domrdaný. Párkrát nějaký se věce. Pojď. Tak máš už kam... To musím prý... předat nebo stačím pokecat? Pokecat, že? Stačí. Nevím. Jo. Fuj. Teď už to budu vědět. Děkujeme. Po vás se tím smrdem první. To je pa... Tak ještě lepe... No já napě... Vesníček, to je ještě jeden muž. A tyhle ty... No je po... Tak... Stop to... A... Tak smut... Ne, ne to... No, to... Kamo, až po tobě půjdu speedrun, tak já budu srát na čas, já si nebudu ptát vůbec, to nemá vůbec cenu. Tak vidíš, já se taky neptám na to. Ty to vidí. No taky, no. Já to ani ten čas nevím. Já se nejít na to nekoukám, prostě. Tak byl zbytečný. Akorát to znervozní. No tak to... No já... Ale občas může začít kvůli tomu mistr hardit. Pojď. Poslední minuta hraní. Ani ne. Pokud tak se tam dostal tak rychle. Tak krpomrděný. Tak teď co udělal mega rychle. GG. I guess. Klikačka, klikačka, klikačka.